Tak, krásný úterní podvečer. Dnes se opět setkáváme ve skupině Vyrábíme svíčky doma a dnes jsem slíbila téma akrylové barvy na barvení svíček, ale tyto barvy, já mám tady koupené Aristé, ale je jich hodně druhů, buď jsou takové už naředěné v tubě, anebo jsou takové tubičky, jak zubní pasta, takové malé, v různých barvách. A nebo se dají koupit takovéhle kalíšky, hodně se to používá na takovéto malování obrázků, když dostanete vlastně sad obrázek s číslama a můžete si vymalovat vlastně různé velikosti štětců a vymalováte si to jako omalovánky. Něco podobného se dá použít i na svíčky. Já jsem si tady zkoušela na papír udělat takovouhle tečkovanou mandalu, protože jsem zkoušela barvy a zkoušela jsem velikosti teček a velikosti těch kovových konců, protože používají se na tečkování buď takovéhle tyčinky, které mají vlastně rovné konce, takže celá ta tyčinka má na obou koncích má stejnou velikost a jsou prostě různé druhy, tahle je hodně silná, tahle je menší. A nebo jsou tečkovadla s kovovými konci, kde zase na každém konci je jiná kulička. Tady je třeba větší, menší. A tady těmi tečkovadly vlastně děláte tečky stylem, že si namočíte do barvy a uděláte tečku, kde potřebujete. Tady tato technika se hodně používá třeba i na různé překližky, na tvrdý papír, na kartony, takže si s tím můžete namalovat třeba krásné hodiny. Teď jsem viděla o tom markétečky, co má v nabídce, tak maluje na workshopu hodiny. A když se podíváme tady na ty barvy, tak oni jsou víceméně, musíte s nimi vždycky zaštěrchat. A stačí vám, když si vezmete to víčko a namáčíte do toho víčka. A když už se vám zdá, že v tom víčku máte málo, tak zase to zašroubujete, zaštěrcháte si znova, ono se vám tam trošku nanese. Ještě je potom takový, se tomu říká puding, když potřebujete naředit výschlou barvu, to je taková bílá vodička, která nezmění barvu té barvy. A jinak se dá koupit, tady mám stříbrnou, zlatou, dokonce i bílá je dobrá, abyste si koupili i bílou, protože když budete potřebovat světle červenou, tak si prostě namícháte buď do nějaké paletky, anebo do náhradního, tady ho mám, takových náhradních kalíšků si vlastně dáte trochu barvy a namícháte si, jakou chcete barvu. Hodně se teď dělá takovéto tón v tónu, že třeba máte pozadí tmavě modré a na to si uděláte světle modrou tečku, od bílé, světle modré, tmavší modré, nějaká akvamarínová a k tomu třeba perleťová modrá nebo modrozlatá, podle toho, jestli jedete do stříbrna nebo do zlata. A to jsou nejkrásnější kombinace, co jsem se dívala tak jako na stránkách. Já jsem zkoušela malování na svíčky, toto jsem zkoušela malovat, vlastně to je vlastně vystouplé, odlité, tak jsem zkoušela vymalovávat vlastně ten obrazec, ale lepší je malovat na rovnou plochu, buď na čtveratou, trojúhelníkovou nebo kulatou, to je jedno, prostě se to jako položí, uděláte si ten vzor a postupně tečkujete. Pak jsem ještě zkoušela vlastně na kraslici svíčku, tak jsem zkoušela udělat jenom obrysy, to vypadá asi takhle nějak, že jsem udělala vlastně jenom obrys toho kvítečka a středovou tečku a tady jsem zkoušela vymalovat vlastně každou kytičku jinou barvou. Jo, takže to jsou takové věci, kdybyste si chtěli dělat takovéhle jednoduché kraslice, tak mám kreativní sadu na malování, na odlévání kraslic, takže k tomu můžu udělat ještě návod vlastně, jak si malovat tady ty, které
kytičky, vlastně, které na to potřebujete tečkovadlo a jaké barvy třeba. A ještě vám teda řeknu, jaký je rozdíl mezi malování voskem a malování těmi barvami. Tady jsem dostala jednu kraslici, koukám, že už je i prasklá, která je malovaná vyloženě voskem a tady mám teda těma akrylovýma barvama. Ten vosk dělá takovou věc, že když si ho vlastně rozehřejete třeba na nějaké lžičce nebo v nějaké mističce, pod tím vám vlastně hoří třeba čajová svíčka nebo nějaký kahánek, tak vy vlastně, ono nemusíte mít ani takovýhle originální tečkovadlo, ono stačí, když si do obyčejné tušky zapíchnete špendlík s kovovou hlavičkou a udělá vám to stejnou službu. A vy vlastně si namočíte do toho vosku a přiložíte a uděláte vlastně ornament. Ono toho uděláte poměrně málo, uděláte prostě čárku nebo nějakou kroužek, tadyhle ty čárky a strašně rychle to vychladne. Jo, ten vosk, ten rozpuštěný vosk. Když to budete dělat akrylovými barvami, tak máte čas. Jo, to je hlavní věc, co vlastně je jako výhoda, že máte čas si to, jako když si to namalujete, tak a třeba se vám to nelíbí, nebo jste někde přetáhli, tak stačí mokrým hadříkem, který máte při akrylovém malování po ruce, protože s tím utíráte ty tečkovadla, tak vlastně můžete ještě tu barvu zase smazat a nanést si tam, kde potřebujete. Oni ty barvy schnou zhruba 2 hodiny, ale když máte větší vrstvu, tak klidně i víc. Jo? Protože když budete dělat velké tečky, kolem kterých třeba budete dělat nějaký obrazec, tak prostě nechat to tak dlouho, až to úplně zaschne. Můžete dokonce malovat na vrstvy, to znamená, když si uděláte třeba velkou tečku tečkovadlem, tak až zaschne ta tečka na papíře, tak můžete udělat i různé třeba kytičky nebo zase nějaké obloučky dovnitř. Když se tady do tohohle pustíte, tak barvy se míchají normálně tak, jak vodovky. A když máte i stříbrnou a zlatou, tak vlastně si můžete udělat jakoby perleťovou. Jo? Bílá se stříbrnou vám udělá takový perleťový odlesk. A to samý vlastně bude perleťová, nebo kdybychom to řekli na autě, tak by to byla metalíza. Jo? Když to vezmu v tom klasickém, co každý zná, tak metalíza vlastně je stříbrná s barvou. A to samý do zlata. Zlatou si taky můžete vlastně udělat vlastně jinou barvu, bude to mít jiný odstín, bude se to víc lesknout. Já jsem tady třeba udělala ty černé tečky a pak už se mně nelíbily, tak jsem do nich udělala ještě zlaté tečky. Tak jako aby se to třeba zjemnilo, ale mohla bych to přemalovat celé. Mohla bych celou tu černou tečku udělat zlatou. Jo? Prostě se to vrství a když už to zaschne, tak se z toho stane, je to taková polymerová hmota, to znamená, že ono to jako stuhne a je to takové trošku pružné. Když to nezaschne, tak se to dá smít vodou a když už to zaschne, tak už se to smít vodou nedá. Už to prostě zůstane, dá se to sloupnout, pokud je to na lesklém povrchu. Říkala paní Marketka, že třeba s tím malujou i hrnečky, ale tam je problém, že vlastně, když to namalujete na to lesklé, tak vlastně to drží jenom prostě tak, jak na tom povrchu. Takže když se to nevypálí, což se většinou tady u těch akrylových barev nedělá, tak na ty vypalovací barvy jsou zase jiné. Takže prostě se to musí potom buď opatrně umývat, nebo vůbec neumývat, pokud je to někde vystavené, a nebo velmi opatrně, případně potom to sloupnout a namalovat si to znova. Tak, ještě jsou takové šablony, ty jsem možná ukazovala minule. A na to obkreslování šablon je dobrá takováhle bílá akrylová tuška, kterou vlastně, když si namalujete tu šablonu nebo i rukou, když si namalujete obrázek, tak to jde vlastně, až zaschnou úplně ty barvy, tak tahle tuška jde
umýt vodou. Jo, ta tužka jde, barva ne. A když budete mít světlý povrch, tak zase na to můžete normálně klasickou tužkou, obyčejnou, kterou vygumujete normálně gumou. Takže to je na ty předkreslení a vůbec si nemusíte bát třeba i na tu svíčku. Viděla jsem krásné obrázky, kdo umí malovat, tak si tam může namalovat třeba anděla nebo květiny nebo cokoliv jiného, normálně i štětci. Výhoda tady těch tečkovacích věcí je, že v podstatě nemusíte umět až zas tak moc malovat, protože ty tečky vlastně vám ten design dělají sami. Když se podíváte, prostě tady je jenom kombinace velkých malých teček a udělá to prostě z dálky, to udělá prostě, že je to pěkně vymalováno a přitom jsou to jenom obyčejné tečky. Jo, takže i když vlastně uděláte čáru s tečkama, neuděláte světlou, tmavou, hned to vypadá jako pěkně. A nemusíte se bát, že budete mít nějakou křivou čáru nebo šišatý obličen nebo něco podobného. Takže určitě se toho nebojte. Já budu taky zkoušet. Zatím mám jenom základní barvy, proto to kolečko je takové jakože jenom v obyčejných barvách. Zatím jsem neředila. Mám teda koupené i kalíšky, takže bych chtěla udělat něco takového právě tón v tónu. A to bych vám potom zase ukázala za nějakou dobu. Ono to chvilku trvá. Třeba takovéhle kolečko jsem dělala zhruba 2 hodiny a potom jsem ho nechala na ledničce uschnout do druhého dne, abych si to nerozpatlala a teprve potom jsem to ustříhla. Jako kolem dokola, já jsem to měla na čtveratém papíru. Tak. Takže to by bylo na toto téma. A příští týden zatím mě nenapadá téma, takže uvidím podle dotazu ve skupině. A uvidím. Takže mějte se krásně a doufám, že se ten Facebook trošku zlepší, abych mohla vysílat jakože živě, protože zatím musím používat ty záznamy, takže se s vámi loučím a příští týden na viděnou.